Nabudi bedam janayet agyanam karma sanginam joshayet sarva karamani vidvan yukta samacharan. So as not to disrupt the minds of ignorant men attached to the fruitive results of prescribed duties, a learned person should not induce them to stop work. Rather, by working in the spirit of devotion, he should encourage them in all sorts of activities for the gradual development of Krishna consciousness. Ten, kdo je učený, nemá nevědomé lidi, kteří lpí na plodech předepsané práce, podněcovat k nečinnosti, aby nenarušili jejich mysl. Naopak by je měl jednáním v duchu oddanosti zaměstnat nejrůznějšími činnostmi zájmu postupného rozvinutí vědomí Kršny. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Vedaischa sarvair aham eva vedyaha. That is the end of all Vedic rituals. Vedaischa sarvair aham eva vedya. To je cíl konání všech védských obřadů. All rituals, all performances of sacrifices, and everything that is put into the Vedas, including all direction for material activities, are meant for understanding Krishna, who is the ultimate goal of life. Všechny obřady, veškeré konání obětí a vše, co je dáno ve Védách, včetně všech pokynů k hmotným činnostem, je určeno k poznání Kršny, který je vrcholným cílem života. But because the conditioned souls do not know anything beyond sense gratification, they study the Vedas to that end. Podmíněné duše však neznají nic vyššího než smyslový požitek a proto studují Védy za tímto účelem. But through fruitive activities and sense gratification, regulated by the Vedic rituals, one is gradually elevated to Krishna consciousness. Nicméně skrze plodonosné činnosti a uspokojování smyslu, usměrněné védskými obřady, je člověk postupně pozvednut na úroveň vědomí Kršny. Therefore, a realized soul in Krishna consciousness should not disturb others in their activities or understanding, but he should act by showing how the results of all work can be dedicated to the service of Krishna. Realizovaná duše, jež má vědomí Kršny, by proto nikdy neměla rušit ostatní v jejich činnostech či chápání. Má svým jednáním ukazovat, jak lze výsledky veškeré práce zasvětit službě Kršnovi. The learned Krishna conscious person may act in such a way that the ignorant person working for sense gratification may learn how to act and how to behave. Učená osoba vědomá si Kršny může jednat tak, aby se nevědomý člověk pracující pro smyslový požitek mohl naučit, jak jednat a jak se chovat. Although the ignorant man is not to be disturbed in his activities, a slightly developed Krishna conscious person may directly be engaged in the service of the Lord without waiting for other Vedic formulas. Nevědomého člověka není správné v jeho činnostech rušit, ale kohokoliv, kdo si je aspoň nepatrně vědom Kršny, lze přímo zaměstnat službou Pánu, aniž by musel procházet ostatními védskými procesy. For this fortunate man there is no need to follow the Vedic rituals, because by direct Krishna consciousness one can have all the results one would otherwise derive from following one's prescribed duties. Takový šťastlivec nemusí konat védské obřady, protože přímým rozvinutím vědomí Kršny může obdržet veškeré výsledky, kterých by jinak dosáhl konáním svých předepsaných povinností. Mm-hmm. So, the distinction is being made here between two persons, namely those who are very much attached to the fruit of activities and those who are slightly developed in Krishna consciousness. Je zde udělan rozdíl mezi dvěma osobami, těmi, kteří jsou velice připoutaní k hmotným činnostem, a mezi těmi, kteří vyvinuli nepatrně vědomí Kršny. Those who are very much attached to fruitive activities, if they're advised to stop doing that activity because it's material, then it won't be beneficial. Ti, kteří jsou příliš připoutaní k těmto hmotným činnostem,
a je jim doporučeno, aby se vzdali těchto hmotných činností, tak pro ně by to nebylo prospěšné. Because then they'll be unemployed. Protože pak by byli nezaměstnaní. And everyone knows that when people are unemployed, it's not healthy. A každý ví, že když je někdo nezaměstnaný, není to pro něj zdravé. Idle mind is a devil's workshop. Nečinná mysl je dílnou ďábla. Because when people they have nothing to do, no engagement, then the tendency is they may do something that's detrimental. Protože když lidé nemají co dělat, tak se můžou zaměstnat něčím, co je bude degradovat. Therefore, it's better that they're engaged in something, even though it may be materialistic, at least they're engaged in something that has some, it's not sinful. Ale lepší, než aby nedělali nic, tak je, aby byli zaměstnaní alespoň v materiálních činnostech, přestože jsou materiální, alespoň nejsou hříšné. Yeah, the word karma sangina means karma is according to the Vedas. It means that it's fruitive, but it's for elevation. To slovo karma sangina znamená, že přestože to je plodonosná činnost, je podle Véd, to znamená, že je určená k povýšení. Whereas vikarma means to act against the principles of the Vedas. Zatímco vikarma znamená jednat proti principům Véd. So this verse doesn't suggest that a learned person shouldn't disrupt the minds of those who are engaged in sinful activities. Proto to znamená, že tento verš nenařizuje, že učená osoba by neměla rozrušovat mysli těch, kteří jsou zaměstnaní v hříšných činnostech. This is referring to those who are engaged in fruitive, karmic or activities, prescribed duties. To se vztahuje na ty, kteří jsou zaměstnaní ve svých karmických činnostech, předepsaných povinnostech. It doesn't mean, for example, that if he sees someone engaged in animal slaughter, he should say, well, I don't want to disrupt his mind. Neznamená to, že když vidíme někoho, kdo je zaměstnan v porážení zvířat, že si řekneme, no, toho bych neměl vyrušovat, abych nerozrušil jeho mysl. Because he's engaged in his prescribed duties. Protože on je zaměstnan ve svých předepsaných povinnostech. No. Those duties or they're not prescribed by the Vedas, they're sinful activities and they should be stopped. Ne, tyto činnosti nejsou předepsané ve Védách a jsou hříšné, proto by měly být zastaveny. This verse refers to those who are making progress through varnashram, but they're still attached to their particular varna and ashram. Tento verš se vztahuje na ty, kteří jsou zaměstnané podle svých varen a ashramu, ale jsou připoutáni právě ke své varně či ashramu. By performing those varnashram activities, even though they're trying to get sense gratification from them, they will eventually become purified and come to the level of bhakti. Vykonávání svých předepsaných činností podle varena a ashramu, přestože jsou připoutáni k plodům svých činností, tak budou postupně pozdvihnuti na úroveň bhakti. I like Prabhupada said here that because conditioned souls are attached to sense gratification, naturally when they go to the Vedas, they'll try to find sense gratification there. Jak Šrila Prabhupada tady řekl, protože podmíněné duše jsou připoutané ke smyslovému požitku, když přistoupí k védským obřadům, přirozeně z nich budou chtít získat smyslový požitek. It's a good point. They want sense gratification, so wherever they look, they'll try to find that. Protože chtějí smyslový požitek, ať už se podívají kamkoliv, vždycky ho tam budou hledat. So when they look in the Vedas, they'll also find sense gratification. A když se podívají do Véd, taky tam najdou smyslový požitek. But it's better to look in the Vedas because they'll get sense gratification. They'll get better sense gratification than they would otherwise, and they'll also get spiritual knowledge as well. Ale je lepší, když se dívají do Véd, protože tam získají smyslový požitek a ještě lepší, než kdyby získali jinak. A navíc ještě získají povýšení. Postupné očištění. Just like if one comes to Krishna and asks
for something material, then Krishna may not give it to him, but if he does give it to him, he'll also give him himself. A jako když někdo přijde ke Kršnovi a požádá ho o něco materiálního, tak zaprvé Kršna mu to nemusí dát, a když mu to dá, tak mu s tím zároveň dá i sebe. That's why it's in the Bhagavatam it said, akama sarva kamova mokshakam udaradi tivrena bhakti yogena yajetu purusham param. Whether one has all material desires or no material desires, or desires moksha or liberation, he is advised to engage in devotional service to Krishna. Proto je řečeno ve Šrímad Bhagavatamu, že ať už někdo má všechny hmotné touhy, nemá žádné hmotné touhy, nebo touží po osvobození, po mokše, měl by se zaměřit v oddané službě Kršnovi. So, if someone is engaged in his prescribed duties according to the Vedas, and he's a little bit advanced, he's a little bit intelligent, then he can be advised to take up Krishna consciousness directly. Pokud někdo je zaměstnaný v předepsaných povinnostech, ale je trošku pokročilý ve vědomí Kršny, tak takové osobě je možné poradit, aby přijmul přímo činnosti vědomí Kršny. Can anyone think of an example of this that we find in the Vedas? Může si někdo vzpomenout na nějaký příklad, který bychom našli ve Védách, který by to ilustroval? Yeah, just like the sons of Daksha. Daksha's sons were very pious. Jako například synové Dakši. Oni byli velice zbožní. And they were following the varnashram system and their father's instructions. Oni následovali varnášramský systém a pokyny svého otce. Very well behaved. Velice dobře se chovali. They were practicing brahmacharya. A praktikovali brahmacharyu. And they were planning to become grihastas. A plánovali, že budou grihasti. They were brahmanas. Byli to brahmani. And Narad Muni came there and advised them all to give up all these fruitive activities and just take directly to Krishna conscious, devotional service. A Narada Muni se tam zjevil a řekl jim, ať se zdají všech těch plnohodnotných činností a přímo vědomí Kršny. And they did it. A oni to udělali. And they became great souls. A stali se z nich velké duše. They were successful. Byli úspěšní. Now, Narad Muni advised them to do that because he could see that they were eligible to take up Krishna consciousness directly. Narada Muni se tam zjevil a udělal to, protože viděl, že oni jsou vhodnými kandidáty na přijmutí vědomí Kršny. Due to their intelligence or due to their purity or good fortune. Díky své inteligenci nebo čistotě nebo štěstí. Their father objected, saying you should have let them stay in the varnashram and gradually come to sannyas or devotional service later on. A jejich otec namítal, že si je měl nechat v tom postavení, kde byli ve varnášramě, aby postupně přirozeně došli k sannyásu nebo k oddané službě. But Narad Muni is more of an authority than Daksha. Ale Narada Muni je větší autorita než Daksha. Whereas others, there was one householder who approached Lord Chaitanya and he wanted to come with him while on his travels. Zatímco jiní, jako například byl jeden hospodář, který přistoupil k pánu Chaitanovi a chtěl s ním cestovat, když pán Chaitanya byl na cestách. Lord Chaitanya advised him to stay in his position and be Krishna conscious there. Ale pán Chaitanya ho nabádal, ať zůstane ve svém postavení a bude Kršna vědomí tam. Rupa and Sanatan, they wanted to give up their positions as ministers and join Lord Chaitanya as sannyasis. Rupa a Sanatan se chtěli zdát svých postavení jako ministři a chtěli se z nich stát sannyasi a připojit se k pánu Chaitanovi. And Lord Chaitanya accepted them. A pán Chaitanya je přijal. But in other cases, he advised someone to stay at home and continue in his Krishna consciousness there. Ale v jiných případech poradil oddaným, aby zůstali doma a praktikovali vědomí Kršny tam. So,
the conclusion is that it doesn't really matter whether one stays in his particular varna or ashram or not, as long as he takes up Krishna consciousness. Takže závěr je, že nezáleží tolik na tom, jestli zůstaneme ve svém předepsané varně či ashramu, nebo ne, pokud zůstaneme vědomí Kršny. Because one can be Krishna conscious in any varna and in any ashram. Protože vědomí Kršny si můžeme být v jakékoliv varně či ashramu. Varna means occupation and ashram means the social order, whether one is brahmachari or celibate student or householder, retired or renounced. Varna znamená zaměstnání a ashrama je sociální pozice, to znamená, buď jsme student celibátu, nebo hospodář, nebo člověk v ústraní či v odříkání. Bhaktivinoda Thakur showed the example of how to be a householder. He was very responsible householder, had 10 children, and he raised them all as devotees, and he still performed wonderful devotional service. Bhaktivinoda Thakur dal příklad, jak žít jako hospodář. On byl velice zodpovědný, měl 10 dětí, které všechny vychovával jako oddané a v tu samou dobu dělal úžasnou oddanou službu. Actually, Srila Prabhupada wrote me a letter on this topic, and he said that it doesn't make any difference. My Guru Maharaj was lifelong brahmachari, but I was grihasta, but we were still doing the same work. Srila Prabhupada mi napsal dopis o tomto námětu a řekl, že můj duchovní mistr byl celoživotní brahmachari, já jsem byl hospodář, ale přesto děláme tu samou práci. Now, as far as fruitive activities are concerned, nyní, co se týče plodonosných činností, it's like sometimes the karmis, fruitive workers, they are concerned about performing shraddha ceremony for their departed ancestors. Někdy karmy, ploduchtiví pracovníci, mají velký zájem na vykonávání shraddha ceremonie pro zesnulé předky. It's a recommended function of sons for their departed ancestors. Je to doporučen obřad pro syny, který vykonávají pro své předky. But if one takes to devotional service, he doesn't have to do that anymore. Ale pokud někdo přijme vědomí Kršnu, tak už to dělat nemusí. Because by taking to devotional service, he's fulfilling all the lower responsibilities. Protože tím, že přijme vědomí Kršny, automaticky naplňuje všechny ty nižší zodpovědnosti. Let's say, for example, someone works in a big company. Řekněme, že například, že někdo pracuje ve velké společnosti. So he starts working, and the rule is that when you first come, every morning you have to put your card in the time. What do you call it? Píchačky, no. You know what it is. To pravidlo je, že kdykoliv přijdete ráno do práce, tak první věc, co musíte udělat, je strčit takhle tu kartu do píchačky. So every day he has to do it when he goes in and when he leaves. Takže to musí dělat každý den, když přichází a když odchází. And if he doesn't do it, he gets in trouble. A když to nedělá, má problémy. But later on, let's say he gets a promotion. A dejme tomu, že později bude povýšen. He becomes one of the executives. A stane se jedním z těch manažerů. So he doesn't have to do that anymore. Tak už si nemusí píchat píchačku. And if one of the lower workers says, "Hey, you didn't do the timing. It's not good. You're going to get in trouble." A když někdo z těch pracovníků tam mu řekne, hele, počkej, ty jsi si zapomněl píchnout, budeš mít problémy, to není dobrý. Is it true? Will he get in trouble? Je to pravda, bude z toho mít problémy? No, because he's in a higher position, he doesn't have to do that anymore. They trust him more. Ne, protože on už je ve vyšším postavení, on už si nemusí píchat, protože oni mu věří. But that person who told him, he was one of the workers,
he had to still do that. So he thought that the other one, he should also do it. Ale ten, který mu to radil, který ho nabádal, tak on byl jeden z těch pracovníků, kteří musí každý ráno přiběhnout tím píchačkám a odpíchnout si hodiny. Do you understand the point? Chápete ten bod? Similarly, if you take to Krishna consciousness, other people will say, wait a minute, don't give up your responsibilities in the world. To je podobné, jako když přijmete vědomí Kršny. Ostatní lidé vám budou říkat, počkej, nezdávej se svých povinností v hmotném světě. Get a job. Najdi si práci. That's one of the first things they say is. To je většinou ta první věc, co říkají. Get a job. Take care of, should go in the army. Najdi si práci, potom měl by si jít do armády. The other day I met some people, I was flying, and they asked me one question. Nedávno jsem potkal nějaký lidi, oni se mi zeptali jednu otázku. They were, educated people. Byli to vzdělaní lidé. They said, we want to ask you one question. Řekli, chtěli jsme se zeptat jednu otázku. Who do you vote for, Republican or Democrat? Pro koho hlasuješ? Pro republikány nebo pro demokraty? I said, I don't vote. A já jsem řekl, nehlasuji. They were shocked. Oni byli úplně šokovaní. They said, oh no. A oni řekli, pane There's Bože. no use even talking with you. Tak už to nemá nic cenu s tebou mluvit teďka. So they thought that unless someone votes, he's not a good citizen. Oni si mysleli, že dokud někdo nechodí hlasovat, tak není dobrý občan. Just like if the other person, he thought if you don't put the card in the time thing, you're not a good worker. You're not a good member of the company. A stejně jako ten pracovník si myslel, že když si někdo nedá do píchaček tu svoji kartu, tak není dobrý pracovník, není dobrý pracovník součást té společnosti. But it's not true that just because someone doesn't vote that he's not a good member of his nation. To není pravda, že když někdo jenom nehlasuje, takže není dobrým členem své republiky, svého národa. People who are less intelligent, they think like that. Ale lidi, kteří jsou méně inteligentní, si tak myslí. Actually, a Krishna conscious person is doing so much greater service for his country. Ve skutečnosti Krishna si vědomá osoba dělá mnohem větší službu pro svoji zemi. Why should he waste his time voting for two unqualified persons? Proč by měl ztrácet svůj čas tím, že bude hlasovat mezi dvěmi nekvalifikovanými osobami? He wastes his time voting for two unqualified persons. Ztrácí čas tím, že bude hlasovat mezi dvěma nekvalifikovanými osobami. Rather, he's trying to educate and bring up, make qualified persons to lead the country. Raději se snaží, aby se lidi vzdělávali a aby vytvořil nějaké vzdělané osoby, které by mohly vést zemi. That's real service. To je skutečná služba. That's real kindness to the country. To je skutečná laskavost vůči své zemi. He's trying to make the citizens good citizens, intelligent citizens. Snaží se ze svých spoluobčanů udělat inteligentní spoluobčany. And he has the knowledge how to do it. A má poznání, jak to dělat. Therefore, he shouldn't have to do other types of menial rituals. Proto by neměl dělat takové ty podřadné rituály. Going to vote is a ritual. Chodit hlasovat, to je rituál. They do so many rituals. They don't even have any good reasons for doing them. Oni mají tolik rituálů a navíc ani pro ně nemají dobrý důvody. Just like they celebrate Halloween. Jako třeba oslavují Halloween. So there's a useless ritual. To je úplně zbytečný rituál. There's no benefit from it. Není z toho žádný prospěch. But they do it. Ale oni to dělají. And they think that everyone should do it. A myslí si, že každý by to měl dělat. But we should know that a Krishna conscious person, by acting on that level of service to Krishna, is doing the best service for all living entities. Ale měli bychom vědět, že osoba, která jedná na úrovni vědomí Krishny, dělá nejlepší službu pro všechny živé bytosti. He has no more debts. Devarshi bhutaptaninam patinam nakinkaro nayam ranicha rajan sarvatmanam yak sharanam sharanyam yak mukunda parihrityakartam. He is free from all debts and all obligations
by engaging in devotional service to Krishna. Taková osoba, která se zaměstná ve vědomí Kršny, tak je zbavená všech dluhů a všech závazků vůči komukoliv a čemukoliv. He's not being irresponsible. On není nezodpovědný. He's doing higher service. On dělá vyšší službu. But just because he's doing higher service, it doesn't mean that he should go to everyone and tell them to give up their duties for the country or duties for their family. Ale to neznamená, že když dělá vyšší službu, že by teďka měl chodit za každým a říkat jim, že se mají zdát svých povinností vůči zemi či vůči své rodině. It's like a devotee. It's not that everywhere he goes, he tells them, oh, you're a policeman, stop being a policeman. To není jako, že oddaný kamkoliv přijde, tak třeba vidí policajta a řekne mu, no, ty by si měl přestat být policajt. Oh, you're a doctor, give up being a doctor. Jseš doktor, přestaň být doktor. No. He says, be a policeman, but be Krishna conscious policeman. Be a doctor, but be a Krishna conscious doctor. Ne, on říká, seš policista, buď Kršna vědomý policista. Seš doktor, buď Kršna vědomý doktor. Stane stitam, shrutigatam, tanuvan manobir. Stay in your position, but add Krishna. Ne, zůstaň ve své pozici a jenom k tomu přidej Kršnu. You can, if you add Krishna consciousness, then everything becomes nice. Pokud přidáme vědomí Kršny, tak všechno je pěkné. Because without Krishna, everything is shrama eva hi kevalam. It's a waste of time. Protože bez Kršny všechno je šrama eva hi kevalam, je to ztráta času. Even if one performs fruitive activities, but he doesn't come to the point of pleasing Krishna, it's a waste of time. Pokud někdo vykonává plodonosné činnosti a nejde k bodu, kdy těší Kršnu, je to ztráta času. The test of one's religious activities is whether the person develops love for Krishna. Test jakýchkoliv náboženských činností je, jestli ta osoba vyvine lásku ke Kršnovi. Someone says, I'm a Christian. Okay. So, are you developing love for Krishna? Or love for God? Někdo řekne, já jsem křesťan, tak OK. Vyvíjíš lásku ke Kršnovi nebo k Bohu? If your love for God is increasing, then that's good religion. Pokud tvoje láska k Bohu vzrůstá, pak je to dobré náboženství. But if your love for material activities is increasing, then it's not working. Ale pokud tvoje láska k hmotným činnostem vzrůstá, tak to nefunguje. Therefore, Prabhupada often said that the test of Krishna consciousness is that one loses his taste for material activities. Proto často říkal Šrila Prabhupada, že test toho náboženství je, nebo test vědomí Kršny je, že získáváme chuť k hmotným činnostem, že ztrácíme chuť k hmotným činnostem. The basis of material activities, at least sinful activities, and their material is intoxication, gambling, meat eating, and illicit sex. A ten základ těch hříšných nebo hmotných činností, alespoň hříšných činností, je jezení masa, hazardování, intoxikace a nezákonný sex. If one is advancing in Krishna consciousness, these things will decrease. Pokud někdo dělá pokrok ve vědomí Kršny, tak tyto věci se snižují. So, as one becomes more experienced in preaching, he will know how much to give the people he's preaching to help them advance in spiritual life. Takže čím větší zkušenosti získáváme v kázání, tak tím více budeme rozlišovat a vědět, komu dát kolik, aby dělali pokroky ve svém životě. Certainly everyone should be encouraged to take up devotional service as much as they can. Jistě každému bychom měli poradit, aby přijal vědomí Kršny do té míry, do které může. But not to the point where if they won't be able to do it, if it will be disrupting for them. Ale ne do té míry, aby je to rozrušovalo. Just like once Prabhupada was having a discussion with one Indian doctor. Jako jednou Šrila Prabhupada diskutoval s jedním indickým lékařem. And the Indian doctor was a Hindu. Ten Ind byl Hindu. And he said,
he quoted some book by one person he thought was speaking very nice words. A citoval nějakou knihu, kterou napsal nějaký člověk a on si myslel, že jako jsou to pěkná slova. And he read it to Srila Prabhupada. A četl to Srila Prabhupádovi. And basically what it said was that even though the Vedas say that it's okay to have to kill animals and eat them, I don't accept it. A v zásadě to bylo něco jako, že přestože Védy doporučí nebo schvalují, že je dobré zabíjet zvířata, já to nepřijímám. So the Indian doctor thought this was very good. A ten indický doktor si myslel, to je velice dobré. He thought this was a high level of advancement, of devotion. Myslel si, že to je vysoká úroveň pokroku či oddanosti. Because the man was saying that we're against animal slaughter. Protože ten člověk říkal, že jsme proti zabíjení zvířat. But Prabhupada said he's a Buddhist. A Prabhupada řekl, to je buddhista. And the doctor was shocked. What do you mean he's a Buddhist? Ten doktor byl šokovaný, jako, co tím myslíte, že je buddhista? And Prabhupada said, because he's going against the Vedic principles. Šlo Prabhupada řekl, protože on jde proti védským principům. The Vedas allow the animal eating, flesh eating, for a certain section of society. Vedy schvalují jezení masa pro určitou sekci společnosti. And if you say that you don't accept that, that's Buddhism. A pokud řeknete, že to nepřijímáte, to je buddhismus. Because Buddha, he rejected the Vedas in favor of ahimsa or non-violence. Protože Buddha zavrhl Védy, aby podpořil ahimsu, nenásilí. So the doctor, he argued. He said, no. He said, even myself. He said, I would never touch meat. A ten doktor řekl, ne, dokonce já bych se nikdy nedotknul masa. Prabhupada said, that's very good. But that doesn't mean that no one should be allowed to do that. A Šrila Prabhupada řekl, ano, tak to je v pořádku, to je dobré, ale to neznamená, že by nebyl nikdo, komu by to bylo povoleno. That allowance is there for those who are in the mode of ignorance, and if they're not allowed to do that, then they'll do something worse, like open slaughterhouses. A to je dovoleno těm osobám, které jsou v kvalitě nevědomosti, a pokud jim to nebude dovoleno, tak oni udělají něco horšího, jako otevřou třeba jatka. So the Vedas, they give a wide range of directions. Takže Vedy dávají široké spektrum pokynů. And what might be one man's food is another man's poison. A co může být potravou pro jednoho člověka, může být jeden pro druhého. A Brahmin would never eat meat under any circumstances. Brahmana by nikdy nejedl maso za žádných okolností. But someone who's a Shudra, there may be some allowance. Ale někdo, kdo je šudra, může mít nějaké svolení. So, those are some points on this verse. Are there any questions? Má někdo nějaké otázky? Jestli jde do pekla ten šudra, i když je to povolen ve Vedách. Will the shudra go to hell, though it's sanctioned in Vedas? Go to hell? Yeah. No, because he will gradually get elevated. Ne, protože on bude postupně povýšen. But part of that is that mangsa kadati mangsa. He may have to become a goat in his next life, though. Ale taky část toho očištění je, že se možná v příštím životě stane kozou. But then he becomes a goat and he gets sacrificed and then he becomes a human again. Ale pak se stane kozou a bude třeba obětován v oběti a zase se z něj stane lidská bytost. Still, if he's following the Vedas, he's offering to Goddess Durga that, or Kali, that goat. If he does it very strictly, then he'll make some progress. A přesto pokud to dělá podle Véd, tak on obětuje to maso bohyni Kali a dělá to velice striktně, tak on bude povýšen. Because that's not the only activity he'll do also. He'll do other rituals. A taky to není jediná činnost, kterou bude dělat, měl by dělat taky ostatní rituály. So it's very complex. Takže je to velice komplexní. Because
he does these activities and then he some pious activities and he has some impious activities, papa and punya, and it's all calculated at the end. Takže on také dělá nějaké zbožné činnosti a ty hříšné a zbožné činnosti jsou na konci zkalkulovány a něco z toho zejde. It's all taken together and it's decided what happens to him. Všechno se to vezme v úvahu a pak se rozhodne, co s ním. Jestliže jste říkal, že ten, kdo hledá ve Védách smyslový požitek, že může získat vědomí Kršny a zároveň je řečeno, že ten, kdo ve 3 Védách hledá smyslový požitek, získá pouze opakované narození a smrt. Jestli platí oboje. You said that one who is searching for sense gratification in the Vedas, he will also alongside get Krishna. But then it's also said that one who is searching for sense gratification in 3 Vedas, the only result he'll get is repeated birth and death. So is both of these versions valid? He gets birth and death. Hopefully, for example, let's say he goes to the heavenly planets. There he'll get association with more cultured, more advanced persons. Takže on získá opakované rození a smrti, ale také získá například povýšení na nebeské planety, kde se bude sdružovat s kulturnějšími osobnostmi. He'll see that the demigods, they're worshipping Krishna, they're worshipping Vishnu, so he'll think I should also worship Vishnu. A uvidí, že polobozi uctívají Kršnu, už Vishnu, a tak si bude myslet, že já bych také měl uctívat Vishnu. By that better association, he may also have a more opportunity to come in contact with a person like Narad Muni or Devarshi, different saintly persons. Rishis may come there because they are invited often. A také se může stát, že díky té společnosti taky může potkat takové svědci, jako je Nárada nebo Devarishi, protože takoví svědci jsou tam často zváni. Narad Muni and such saintly persons, they don't come so much to these lower planets. Takoví svědci jako Nárada nechodí moc často na tyto nižší planety. They come where there's sacrifices, where they're invited. Oni přichází tam, kde jsou oběti, když je někdo pozve. So demigods are always having sacrifices and they're always inviting saintly persons. A polobozi mají vždy oběti, které dělají a vždycky zvou svaté osoby. So that's the idea, gradually, tak like that association. To je míněno tím postupným povýšením. Šrila Prabhupáda říkal, že bychom měli kopat ateistické věci do hlavy, ale na druhou stranu je řečeno, že bychom neměli rozrušovat mysle nevědomých, tak kde je ta hranice? Šrila Prabhupáda said that we should kick the heads of materialist scientists, and on the other hand it said that we shouldn't disturb the minds of the people who are ignorant, so where's the border? Yeah, that's the point here, that those who are attached to fruitive results of prescribed duties, we shouldn't disturb them. Takže ten bod je tady v tom verši. Ti, kteří jsou připoutaní k tím předepsaným činnostem, ty bychom neměli rozrušovat. But the scientists are not engaged in prescribed duties according to the Vedas. Ale vědci nejsou zaměstnáni v předepsaných povinnostech podle Véd. So therefore they can be disturbed. Proto je můžeš rozrušovat. And the more we disturb them, the more we make spiritual advancement. A čím víc je budeš rozrušovat, tím větší duchovní pokrok budeš dělat. Actually, we are becoming the biggest disturbance for the scientists. Ve skutečnosti my se skutečně stáváme těmi největšími rozrušovateli pro vědce. I had some experience of this. Měl jsem s tím nedávno zkušenost. There was
You may recall some time ago. Možná si vzpomínáte před nějakou dobou. There was one state in America, Kansas, and they decided that they were going to remove Darwin's theory from their schools. A v jednom státě v Americe, v Kansasu, se rozhodli, že ze škol odeberou Darwinovou teorii. And it caused a big commotion throughout the world. It became world news. A to vzbudilo velký rozruch po celém světě, bylo to ve všech zprávách. No state in America had ever done such a thing. Žádný stát ve Spojených státech nikdy takovou věc neudělal. So they were holding a big meeting. The Board of Education was holding a meeting, an open meeting. And everyone was invited to come and address the Board of Education. Takže ta rada, vzdělávací rada, tak měla velkou schůzku a zvala všechny, byla to otevřená schůzka a zvala všechny, kteří chtěli, aby přišli a vznesli své dotazy. So we thought it would be a good opportunity to go there and speak with them. Takže my jsme si mysleli, že by to mohla být dobrá příležitost tam mít a mluvit s nima. And when we arrived there, we saw there were about 15 television cameras, another 10 newspapers. It was CNN was there, all the big newspapers. It was a big thing. A když jsme tam přijeli, tak tam bylo 15 televizních kamer a bylo tam asi 10 různých lidí od novin. Bylo tam CNN, prostě velká věc to byla. And most of the speakers who addressed the Board of Education were scientists, and they were furious. A většina z těch mluvčích, kteří vznášeli ty své dotazy na tu vzdělávací radu, tak to byli vědci a byli naprosto rozrušení. They were condemning them. They were saying, you have set back science 50 years by this nonsense. Oni byli úplně rozčilení a zavrhovali, říkali, že tímto činem byste posunuli vědu 50 let zpátky zase. And when we got the opportunity to speak, we congratulated them and we gave them, all the members of the Board of Education, we give them forbidden archaeology. A my, když jsme se dostali k slovu, tak jsme všem pogratulovali a jako dárky jsme jim dali zakázanou archeologii. So the Board of Education appreciated very much. Takže všichni ty členové té rady to velice ocenili. And afterwards, all the newspapers and television, they were interviewing us. A potom, co to skončilo, tak všechny ty televize a všechny ty rádia přišli a dělali s námi rozhovory. We were the most popular persons there. Byli jsme tam ty nejpopulárnější osoby. And while I was being interviewed by television, a zatímco se mnou dělal interview jedna televize, one scientist, he came up and he couldn't restrain himself. Jeden z těch vědců přišel a už se nemohl udržet. And he started yelling and screaming. He said, "You people are ruining science." A začal tam na mě křičet a řvát, že vy tady ničíte vědu. He said, "You're ruining science." Tak úplně tady ničíte vědu. He said, "You are going and digging up the bones and replacing them with some other bones." Říká, vy tady chodíte, vyhrabáváte kosti a vyměňujete za jiný kosti. So he knew about the book Forbidden Archaeology. On znal tu knihu Zakázaná archeologie. And he thought that we were cheating, that we were, making our own bones and putting them. He was so upset that this book is having such an effect on the world of science. A on znal tu knihu a věděl o těch kostelách, tak on si myslel, že my někde vyrábíme vlastní kosti a vyměňujeme, že podvádíme prostě. A byl naštvaný kvůli tomu vlivu, který měla ta kniha Zakázaná archeologie na vědecký kruh, na vědecké kruhy. They're very concerned about the Hare Krishnas. Mají velký strach z Hare Krishna. So, what was my point? The more we kick the scientists, the more we disturb them. Yes. The more we disturb them, the more we make advancement. So, we are disturbing them. Takže my opravdu rozrušujeme. That's good. We make advancement that way. To je dobře, tak děláme pokrok. V souvislosti s tím, že bychom neměli poučovat o slavě svatého jména Pána člověka bez víry.
In this regard, I wanted to ask, every morning we recite that we shouldn't instruct the faithless about the glories of the holy name. So how this goes together? With the scientists? That we are preaching. Well, we're not really instructing them about the holy name. We're just telling them that they're making mistakes. My je nepoučujeme o svatém jméně, my jim jenom říkáme, že dělají chyby. We're pointing out that Darwin's theory there's no proof, there's no evidence. A my akorát poukazujeme, že Darwinova teorie nemá žádné základy, že není k tomu žádný důkaz. We're not necessarily, telling about the holy name. My většinou neříkáme o svatém jménu. And we don't necessarily expect the scientists themselves to be. Říkáme, že ty vědci samotní budou, že to pochopí, ale ty lidé, kteří jsou nevinní, tak ty můžou být přesvědčeni našimi argumenty. Někdy lidi si stěžují, že nerozumí knihám Šrily Prabhupády a že kdyby začali následovat cestu V, tak je to zdlouhavě, není to doporučen pro tento věk. Tak co jim máme poradit? Well, sometimes people complain that they don't understand Šrily Prabhupád books. And we also know that if they would take up a Vedic path of elevation, then it's very long and it's not recommended for this age. So what shall we advise them? Let them chant Hare Krishna. Ať zpívají Hare Krishna. Let them chant for a while, and later they'll be able to understand the books. A nějakou chvíli chantují a potom ty knížky budou chápat. It's not necessary that everyone has to study the books right away. May just let them chant and take prasadam. Nemusí to být, že každý musí hnedka studovat knížky a chantujou a dí prasádam. Then their heart will become purified. Then they'll be able to understand. Pak se jejich srdce očistí a budou schopni chápat knížky.